Lidi, já jsem Mirek a zdravím vás u dalšího videa a se mnou je tady Neo.cz. Čau lidi. No a po dlouhé době jsem se dostal k počítači, takže můžu vydat video. Jak už jsem vám říkal, opravdu neměl jsem čas, škola, písemky, k tomu mám ještě znamenou hnátu, ale to neřešte. Takže jdeme na to. Máme tady test GTA pro GTAčko, pár otázek pro Zdeňka. Ano. Zdeněk bude odpovídat, já to vždycky zakřížku a pak se když tak opraví. Takže otázka 1 z 10. Co znamená zkrátka GTA? Grand Theft Auto. Dobře. Kdo vyvinul tu hru? Rockstar Games. Dobře. Když se žádá cheat Funny Magnet a co se stane? Za A. Lehká děvčata budou chodit ve vašem autu, chodit k vašemu autu. Přilákáte k osobě všechny ženy i prostitutky. Přilákáte k sobě policisty. Funny Magnet. Všechny ženy, myslím. Všechny ženy i prostitutky. Dobře. Když se zadá cheat Professional Tools a co se stane? Za A. Těžké zbraně, za B. Lehké zbraně a za C. Střední zbraně. Dobře. Pátá otázka. Co se dělá v misi se sanitkou? Dopravují se zranění lidé, dopravují se doktoři i zranění lidé, anebo žádná mise se sanitkou neexistuje. Dopravují se zranění lidé. Dobře. Kolik je celkem ostrovů? Za A3, za B4, za C5. 4 nebo 3. No. Myslím, že 4. Dobře. Kolik je velkých ostrovů? 3. A kolik je malých ostrovů? 1. Když chci Chaddyho, jaký cheat zadám? Za A. Better Hand Walking, To druhý. Get Here Fast nebo Panzem. Že to druhý říkáš, no? A je GTA Vice City obchodní dům? Je v GTA Vice City obchodní dům? Ne, není. Není, jo. Máme tady ano, je, dá se jít i do obchodu, ano je, ale dá se chodit jenom po eskalátorech a tedy, ale po obchodech ne a ne, není. Takže dáme mu to vyhodnotit a uvidíme, co... Takže... Máme tady 50%. Takže máme tady otázky, jo. Otázka 6. Kolik je celkem ostrovů? Ostrovů je 5. Kolik je velkých ostrovů? Ostrovy jsou 2 velký a 3 malý. A kdy 9. je Better Hand Walking. A ano je, ale dá se jít i do obchodu. Takže máš 50%. No, takže já to teď střihnu a za chvilku se uvidíme u dalšího testu, takže zatím čus. Takže já jsem zpět, máme tady test na Minecraft. Ano. Tak a první otázka je, co umožňuje obvod T flip-flop? Ty máš jiný, vole. Aha, tak počkejte. Tak ještě chvilku. Takže jsme zpátky, dozvěděli jsme se teda, že máme sice každý jiný, ale já mu dám teda tyhle ty otázky. Takže co umožňuje obvod T flip-flop? Za A takový obvod nelze postavit. Za B použít tlačítko jako páčku. Za C teleport. Nebo za D otevřít dveře na dálkové ovládání. No nevím, si typnu to poslední. Dobře. Jsou v Minecraftu pistony? Ano, od jakýho byly. Dobře. Je v Minecraftu peklo? Ano. A
Dá se tam dostat do něj jen portálem, ano, ne, je hluboko v zemi. Jen portálem. Dobře. Můžete ve hře narazit na dungeon? Ano. Dobře. Co je to bedrock? Bedrock, jaké jsou možnosti? Za A roková postel, za B nezničitelná kostka, za C název NPC a za C, ne, ABCD vůbec tam není. Nejde zničit. Nezničitelná kostka. Kde jde vykraftit sedlo? Ano, jde. Z čeho je vytvořen Minecraft? Z trojuhelníků, normálně jako GTA, ze čtverečků, z koleček. No jasně, je z koleček. Znám z čtverečků. Tak. Když zapálíte hlínu, hoří navždy? Ne. Kdo nebo co je to creeper? Za A obchodník, za B vybuchující mob, za C nic takového tam není, nebo za D kostka v pekle. Kostka v pekle. No, vybuchující mob. A jde nějak obejít noc? Jaký možnosti? Ne, noc se musí přečkat, ano s módy, ano pomocí postele, noc tam není. Pomocí postele. Dobře, tak my to vyhodnotíme. Hodnocení je, že hrál si Minecraft, ale už je to dlouho. No dovolte. Takže, pátá otázka. Co umožňuje obvod T-flip-flop? Je to použít tlačítko jako páčku. Jsou v Minecraftu pistony, ano, od verze 1.7. To je blbost, ale... No já si právě taky jakože nebyl jistý tam. Když zapálíte hlínu, hoří navždy? Ano, ale jen ta z pekla. Jde vykraftit sedlo? Ne, sedlo jde nalézt pouze v dungeonu. Ale to je blbost, sedlo jde vykraftit. To je no. To tady máš špatně. To tady mají špatně. To tady máš špatně, no. No nic, dámy a pánové, toto by byly 2 testy a příště se určitě uvidíme, kdy já budu zadávat text jemu. Přesně tak, lidi. Takže tady to videa by to bylo všechno. Ano, loučí se s vámi Mirek a... Zdeněk. Takže čus. Čau.